1, 2, 3. Tak, my teďka se budeme chvilku kochat pohledem na herní arénu a já tady zkusím oslovit pár kolem jdoucích. Tohle tady, co stojí vedle mě, to není kolem jdoucí, ten se vetřel, ale když už ho tady mám, tak se ho zeptám, protože jste právě dohledali zápas, jak jste hráli. Hráli jsme nad holkama, takže to nebylo moc těžký a vyhráli jsme tuším 16-1. A s jakýma holkama jste hráli? S Virtual World Ladies. Takovýma blondinkama, jestli pokouknou dolů, jsou hezký. Hele, tak zkus nějakou přivíst, jo? Jo, dobrý. Tak udíkej. Tak já jsem možná neřekl, i když my jsme to vlastně včera ani neukázali, tady je důležité vidět, že jsou tady dvě patra, to znamená tohleto všechno, co vidíte tady za mnou, tak to není všechno. Tady je ještě patro pod námi, který by vás možná zajímalo ještě víc, protože tam to jsou týmy jako Esuba, Necrorizer, Suicide a podobně. A my se tam zkusíme později přesunout a snímat chvilku i něco tam odsud. Já tady teďka vidím, třeba tady hnedka vedle mě sedí zajímavý člověk, ten dohraje Dotu, tak ho určitě zná. Slambiku, pojď sem. Tak čau Slambo, jak se máš? Ahoj Soptíku, mám se dobře. Co tady děláš? Tak teďka momentálně čekám na zápas, budeme dohrávat svoji poslední skupinu, zápas v naší skupině, poslední, takže si krátím čas teďka. Bude o něco, nebo jste už jasně dál? Jsme jasně daleko pryč, bohužel. Jeli jsme sem s takovým poskládaným týmem a jako určitě jsme si zahráli pěkně, ale bohužel to nestačilo, aby jsme postoupili ze skupiny a jsou tady opravdu mnohem lepší týmy, než jsme my, který si to zaslouží víc. Ty jsi takový možná guru ty Dota scény, stojíš vlastně za celým desnetem. Řekni něco o tom, klidně si to zpropaguje a seznam diváky s tím, že něco takového existuje, kdo to třeba nezná. Jasně, tak www.dasne.cz je už docela starý portál, věnujeme se čistě jenom Dota scéně, jak už teda tý český, tak tý světový se snažíme. V podstatě návštěvníci můžou u nás najít opravdu veliký portfolio projektů od třeba pick-upu, který se věnuje fakt tím elitním hráčům. A máme taky rozjetý portál dotaliga.cz, kde má šanci si zahrát v podstatě každý. Takže těch projektů je tam rozhodně víc. Snažili jsme se teďka i to posílit nějakým svým rádiovým projektem, který byl a nebyl úspěšný, ale rozhodně v něm budeme pokračovat, protože je to pro nás nový. A rozhodně asi u našich návštěvníků nejvíc vedou naše fóra, a kde se prostě scházejí, nacházejí si týmy a komunikují spolu. Dobře, já myslím, že to byly komplexní informace. A co se týká tvýho hraní, jak to budeš v tuhle chvíli vážně? Jaký máš ambice jako hráč? Tak jako hráč už mám teďka ambice mnohem menší, než jsem měl třeba před rokem dvěma, protože už nevěnuju se tomu rozhodně naplno. Už nemám školu, mám pouze práci, který se teďka věnuju víc. Mám taky přítelkyni, která spoléká spoustu času. Určitě to každý ne, ale hodně lidí to zná. Ženský jsou ženský, ale furt chci být prostě v kontaktu, protože ty lidi mám rád a nenechám si nikdy ujít příležitost prostě je vidět takhle naživo a ta atmosféra, která tady na LANcraftu je, tak na to přímo vybízí. Takže rozhodně ten, kdo kdy chtěl dojet na akce tohodle ražení, tak by to měl prostě dělat a zatím jsou tady jenom LANcrafty, jestli třeba do budoucna tady budou i další projekty jako
nějaký návrat mezihernových turnajů určitě budeme rádi, nebo já budu určitě rád a takovýchhlech projektů se budu snažit určitě zúčastňovat, jak to jen půjde. Dobře, díky. Já ti popřeju hodně úspěchů do posledního zápasu a zatím se měj. Díky. Díky, Soptíku. Ahoj. Tak, Carlos se nám vrátil a nepřivezl nikoho zajímavého. Všichni se hrozně stydí. Já poprosím kameru, aby zabrousila na někoho z arény a já zkusím ještě někoho zajímavého najít. Teda taky někoho, kdo mluví česky, protože tady zrovna máme samý koutek Poláků. Tak zase Vojta zaclání, ale v pohodě. Tady byli mě sedí Čoviček, který vám tady zprostředkovává ty zápasy, tak možná taky, abyste ho poznali nejen zpoza mikrofonu, ale viděli jeho tvář. Čau, můžeš se představit v krátkosti ještě? Tak ahoj, já se jmenuji Lukáš Lukeš, na internetu vystupuji od Třezdiskou Grafik. No a k tomu komentování jsem se dostal vlastně tak, že jsem ti napsal, protože jsem si říkal, že přímo vlastně na vašem webu chybí sekce komentátorů jako taková. No ty jsi mi napsal, že o tom nepřemýšlel, ale že příští týden bys potřeboval někoho, kdo by ti komentoval zápasy to CS-ku, tak jsem si říkal, že proč ne, že někde se přece začít musí, takže asi tak. Přesně tak, ty jsi reagoval na můj výzvu, kterou já jsem dával v komentářů v článku. Ta samozřejmě platí stále dál, kdokoliv by měl zájem se jakkoliv angažovat v novém projektu Playzone TV. Můžete mě napsat a zkusíme vymyslet, jestli by pro vás bylo nějaké místo nebo nějaký využití. Já se tě ještě zeptám, proč vůbec jsi chtěl komentovat? Co, ty jsi říkal, že tady jsou mezery, my nějaký komentátory máme, ale co myslíš, že to můžeš nabídnout ty? Nebo jak se cítíš za tím, jak bys zhodnotil svůj výkon? Ne, tak já bych upřesnil vůbec to, že máte mezery, takhle jsem to nemyslel. Já jsem to myslel spíš tak, že kdyby nás bylo takhle víc, tak bychom mohli třeba tvořit třeba dvojce, mohlo by se komentovat častěji než třeba jenom na reprezentaci, protože některé ty zápasy, co byly třeba teďka na Intel Extreme Masters, tak nebyly všechny streamovány, některé byly normálně přes LTV. A myslím si, že třeba takovýchhle zápasů je zrovna škoda, protože to jsou kvalitní zápasy, třeba když hráli Navi, tak to bylo prostě úplně vysoká třída, ale prostě ono těch lidí tolik není, že jo, co by mohli. Nebo kteří by se nabídli to. A co tomu nabídnu, tak jako já tomu nemám moc se nabídnout, protože říkám, nemám v tom ještě žádné zkušenosti, ale kdyby se to nějakým způsobem rozchodilo, tak potom určitě nějaký častější komentování a udělat z toho, já nemám rád, když někdo tomu říká pro gaming, udělat z toho skutečně elektronický sport se vším všudy a myslím si, že komentování do toho určitě patří. Dobře, super, díky. Já myslím si, že ukáže čas a diváci taky zhodnotí tvůj výkon. My se zkusíme podívat někam dál, najít někoho dalšího. Já bych jenom ještě k tomuhle doplnil, že právě na Playzone TV by do budoucna komentované zápasy měly být dennodenním chlebem. Chtěli bychom vytvořit tým komentátorů, moderátorů, kteří by dokázali naplnit v podstatě komentováním nějaký harmonogram, nějaký program. Ale to všechno ukáže čas a já doufám, že bude co nejkratší. Takže máte se na co těšit. Tak já sežu ten mic a řeknu ahoj, musím nás připlít. Tebe si přivedu, chápeš? Jo, vlastně tam. A co na rozhovor nebo no, co? No jasný. Tak. Vedle mě tady je Smoke alias Jakub.
Jakub Báča. Ondřej. Ondřej, pardon. Ondřej Báča, autor a velitel projektu Hitpoint.cz. Co tady děláš? No, tak vlastně my jsme sem šli udělat tradiční reportáž. Vlastně se soustředíme na ty lanky, aby jsme přinášeli fanouškům a vlastně našim návštěvníkům na stránkách aktuální zpravodajství z akce, rozhovory s hráči, se střihy. Takže jsme teď tady docela v presu, protože odehrává se tady spoustu zajímavých her, ať už je to Counter-Strike nebo StarCraft, vlastně turnaj vrcholí, takže je určitě co sledovat a snažíme se prostě, aby jsme to zprostředkovali lidem, co sedí doma a mohou sledovat. Kde vás můžou najít? Klidně řekni adresu. Můžou nás najít samozřejmě na webových stránkách www.hitpoint.cz. Super, a co už tam v tuhle chvíli je něco aktuálního? Můžu tam už najít něco teď, nebo jak rychle jste schopni tam ty materiály dodávat? Určitě vlastně máme kompletní zpravodajství ze včera. Jsou tam vlastně rozlosovány skupiny na Counter-Strike, který jsme vlastně byli u toho přímo, když to Milda rozlosovával. Máme tam poté rozhovor s překvapením turnaje Virtual World Ladies, kteří se vlastně dostali do playoff. Dostali teda z NecroRazers 16-1, ale určitě je dobrý si poslechnout ten rozhovor s holkama. No a potom tam máme fotogalerii. A takže teď vlastně chystáme z rána fotogalerii a připravujeme další rozhovory, protože se ten turnaj dostává do svého vrcholu. Dobře, super. Já ti zatím děkuju a nebudu tě dál zdržovat práce. Tak a my zkusíme se podívat zase ještě třeba dál někam trošku dozadu. Ne. Mě tady odchytnul teďka Havrik, co chceš? No já jsem, jo, to je Vox Populi. Já vás zdravím. Ne, jen tak vysílání. Já jsem chtěl komentovat. Je trošku vadí, vždycky bereš ten mikrofon, protože já jsem zvyklý, já beru vše. Já ti nemůžu pak ho sebrat. Ty strašně ukecanej seš. Já vím, no. Tak co chceš? No já jsem chtěl komentovat zápas Quake Live. Máme super zápas. Min z NecroRazers proti Lahiremu Virtual Owners. Bude výborný zápas. Já se můžu jenom zeptat rychle do režie, za jak dlouho budeme mít my důležitý zápas v CSku s týmem NecroRazers mimo jiné. Taky? Kluci, jenom to musí dát ty poláky. Za jak dlouho bude zápas? Musí to dát prostě, ty. Semifinále. Už to je. Takže my ale bohužel máme plno teďka. V pohodě jako? Takže třeba později. Já se teďka... Škoda, že tady to dokumentuješ na kameru, tyva. To je live stream. To je live stream, rozumíš? Takže já ti zatím děkuju a já... Dej mi vědět, až budete mít čas. Já chápu, že jste vytížený prostě. Já přijdu zase. Přijdu. No. Tak jo, díky, čau. A my se na chvilinku odmlčíme, jenom si tady technicky připravíme další streamovaný zápas. Zaslechl jsem, že hraje Suba, takže určitě se máte na co těšit, takže 2-3 minutky nám dejte.